Dnešní večer je okamžikem pravdy pro celou Evropskou unii. Její prezident svolal na tyto chvíle do Bruselu mimořádný summit. Šéfové států a vlád zemí eurozóny mají předložit dlouho očekávaný a trhy požadovaný komplexní plán řešení dluhové krize. Ta ohrožuje budoucnost eura i další výhledy ekonomické stability v Evropě. Pokud se lídrům evropských států, členům eurozóny podaří dnes na něčem domluvit, tak to samozřejmě bude významný signál pro finanční trhy, zdali se uklidní v této situaci. Je ale otázka. Chcem veriť, že to, čo summit vyhlási, bude dobré pre Európsku úniu, aj keď sa obávam, aby to nebolo rozhodnutie, ktoré bude šité horúcovihlou. Ja čakám, že dnešný večer prinesie také rozhodnutie, ktoré nezachrání už dnes Európu, ale ktoré ukáže opatrenia, ktoré by mohli postupnému zlepšeniu situácie priviesť. A jak chce Unie krizi zastavit, zejména odpisy řeckého dluhu? Evropští státníci tlačí na banky, aby Řecku odpustili 60% pohledávek. Já jsem proti sanaci bank. Je třeba řešit štáty podobným modelom, jako přistupuje k věci Mezinárodní měnový fond. To je podmienená pomoc štátom. Štáty musia plniť pravidlá a vtedy im je možné pokračovať vo finančnej pomoci. Další pomocí má být posílení záchranného fondu eurozóny a také utužení ekonomického vládnutí a dohledu. Eurozóna se má nově na úrovni šéfů států a vlád scházet několikrát do roka. Cesta Evropské komise k větší integraci není dobrou cestou. Ta větší integrace znamená, že se to může ten oheň šířit a nebudeme ho zvládat. Řešením bude přiznání si pravdy, že eurozóna v tomto tvaru přežít prostě nemůže a že by se i pro budoucnost měla zřejmě rozdělit na státy, které si počínají rozpočtově umírněně a rozumně a na státy, které z těchto důvodů do eurozóny prostě nepatří. Z Evropského parlamentu David Vozdecký, TA3.